Tajemné jezero v Alpách. Stály tam dva nákladáky a asi 15 SSáků. Chtěli, abychom odvezli bedny k jezeru Toplic. Už desítky let láká. Byli lidé, kteří říkali, že do jezera naházeli zlato. Odvážné hledače pokladů. Poklad jsme neviděli, pokladem tohoto jezera je jeho fauna, nic jiného. Tajemství nacistického pokladu. V neděli ve 20 hodin na CS History.